Čau, rodino. Teď jsem mluvil se Zemánkem a jede letos s celou rodinou k moři. Hele, obrovský bazén s tobogánem. Plavání, šnorchlování, potápění. Kalamáry, chobotnice, krevety. Zřídila jsem do pokoják. Já tě znám. Mě pošleš na jogu, děti budou na animačním programu a vy budete se Zemánkem u bazénu pít pivo. Tě to napadlo? Se bojím, že to tam bude samý Jožujsko. Já bych tady měla mít auto. Jaký auto? Tenhle, jo. A ne tenhle, tenhle. Brouček. You make me smile. Tohle to dojede k moři perfektně ještě dneska. Co náš hotel? All inclusive. Tohle bude náš hotel. All exclusive. Ty jsi vybral místo, kam pojedem. A já zase, jak se tam dostanem. To je fér, ne? Ten je krásnej. Takhle si ho pamatuju. Víš, co se říká? Fordem tam, vlakem zpátky. Hele, jestli ty pivka nepřivezeš, tak jsi pro mě mrtvej muž. Tak jedem. Tak jedem. Proč nejedem? No to nejede. Co? Klid. No já se poseru. To je fakt vedro jak v prdeli mrtvý opice. Za dlouho tam budem? No ještě to chvilku potrvá. Dobrodošli, kakovi. Ty jsi z Prahy? Ne, a vy dva jste bráchové? Jedu jak Schumacher. S Monikou v kuchyni a Monika nikde. Výborně. No. Na nás. Jasná věc. Děkujeme, dáte si? Tak když jinak nedáte, děkuju. Starosto Pražák má zase problém. Užiš jim spojení se, jo, tak díky, jo. Čau. Tak jsme tady!